Vítám vás u dalšího Headballu 2. Až se nám načte hra, tak se na to vrhneme. No, použil jsem double goal, ale... Sakra. Jo! Yeah! Nevadí. Tak jsem nemizoval a vrhneme se dál. Ne! Sakra.
to byly ale 4 ze 3. Ne 4. 5 5. Tak jo, tak jsem vyhrál. Omlouvám se za reklamu. Sami vyhnu ty krásu, rodi si nějaký fast food. Tak, vrhneme se dál. Nacházíš speciální truhlu. Jo, tak si otevřeme to. Tak, vrhneme se dále. Já tam mám 2 dárky, já na ně mrknu. Tak, vrhneme se dál tedy. Aj sakra, připojení k serveru bylo ztraceno. No, tak když jsme ztratili připojení k serveru, tak já se s vámi loučím a u dalšího videa. Ahoj!